Dobrý den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola, jmenuji se Gabriela Premusová a tento díl si užijí všechny milovnice originálních a zajímavých kousků. A že jsou vskutku originální, to se můžete podívat například na těchto šatech. Ale vrátíme se k tomu, co uvidíte a kde to najdete. Uvidíte Tovu, uvidíte Nidenmark, novou kolekci, která patří mezi jarní kolekce a všechno teď aktuálně najdete na www.legabriela.cz. Aktuálně se nacházíme úplně v posledním díle Módy bez mola a my jsme se rozhodli, že vám to s Míšou zpestříme tak, že představíme náš projekt, který teď aktuálně běží na Facebooku a Instagramu a jmenuje se Domino Efekt. Opravdu Domino Efekt. To znamená, jedna kostička rozehraje hru, která se překlápí díl po díle. Většinou ty díly máme 2-3, ale někdy i 4-5. Záleží na tom, jak zvládáme, stíháme a jak to vlastně je. No a o čem všem tady hovořím a co je to ten domino efekt a proč to tady teďka zrovna zmiňuji a proč je dobré tomu rozumět a co vám to vlastně přinese, tak na to se pojďme podívat právě teď na prodejnu La Gabriela do Otavy. Tak Míšo, a my máme dneska úplně jiný díl Módy bez mola. Dneska to bude odlišné. A v čem? V tom, že budeme natáčet to, co běžně natáčíme na Facebook, aby jsme vám to trošku přiblížili. A my tady máme teďka za Míšou dvě nové kolekce. Jedna je Nidenmark, už jarní kolekce, představte si to, tady tato krása patří mezi jarní kolekce, už první vlaštovka. A musím říct, že slaví veliký úspěch, je opravdu dost vyprodána, takže my vám ukážeme kousky ještě, jak zkombinovat to, co tady máme. No a další věc, kterou bych vám ráda představila, tak je značka Tova. A je jich už vždycky takové pohlazení. Míšo, co? Tova je taková... Úžasná, je hodně ženská, je taková, no pohlazení, jak řekla paní Gabka. Ano, prostě umí být načančana, ale ne vždy. Mm-hmm. Má vždycky zajímavé prvky, je jiná, je kombinovatelná. Spousta z těch žen, které se i dívají na ty naše reelsy na Facebooku, tak třeba úplně netuší, co to domino je. A já teda vykopávám takzvaně první kostičku a první kostičkou bude tady tato nádherná halenka z Tovy a já se velmi těším, jak si s ní Míša poradí a který kousek pak z toho oděvu mi předá. Takže pojďme rovnou na hru. Jo, že toto bych vzala já třeba. Učila bych tady takovou krásnou kabelu. No, Míša nám teď ukázala jeden z trendů, jak kombinovat tyhle saténové sukně. Já jsem ráda, že po ní šáhla a velmi se mi líbí, že prostě Míša ví, co se nosí. A tím pádem já jsem úplně v klidu, když potkáte Míšu nebo Janu na prodejně, tak to je, jako byste potkali mě. Wow. To světlého tedínka třeba ukážeme zase. Ještě prozradím, že Míša má tamhle ten klobouček, ona teda jako opravdu je oblečená. Já už se zeptám Míši na jednu důležitou otázku. Který kousek předáte mně? Halenku. Já jsem to věděla. Míšo, vy jedna. Mám tady halenku. To znamená bombky, které trošičku, to je prostě top, to je monary. No a k tomu Helega kabelka, takže... Domino efekt, proč ho máme, co s ním děláme a proč vám neukazujeme jenom jednotlivé outfity? Outfit je skvělá věc, samozřejmě inspirativní, zajímavá, ale my jsme chtěli víc, my jsme chtěli ukázat něco, abyste si uvědomili, že outfit nestačí. Je potřeba navázat a mít tu fantazii, navazovat ty kousky a ty věci na sebe tak, aby se ten šatník vytvořil harmonicky a vy jste vždycky věděla, že ten kousek použijete několikrát. Proto vám ukazujeme i ty složitější kousky, například tak, abyste si uměli představit,
jak tu halenku třeba s andělíčkama nosit ještě s něčím jiným, nebo sukně kombinovat s něčím jiným, nebo kostkované sako nakombinovat xkrát. A jde nám o to, abyste viděli to, co se tvoří, když hrajete domino. Jedna kostička vlastně dostane všechny kostičky na zem. Takže my to uděláme vždycky v oblečení tak, že jeden outfit rozváže celý příběh a my vám ukazujeme potom ty jednotlivé prvky z těch outfitů jinak oblečené. Tady u mě v Opavě, kde natáčíme a co říci na závěr, protože už jsme skutečně u konce, viděli jsme kde co, kde jak. Před chviličkou jste viděli právě Denmark a ještě takové záběry úplně zblízka, ať vidíte šaty Stovy, které jsou překrásné, v skutku nádherné. Já myslím, že ty z vás, které čeká nějaká společenská událost, milují divadla, nebo například potřebují takzvané koktejlky, které budou prostě šik, tak určitě se podívejte na www.lagabriela.cz a já tady chviličku zastavím, protože tento díl je poslední v roce 2023. Ať už se vám rok 2023 vydařil, či ne, ať už ho pokládáte za úspěšný, nebo ne až tak lehký, je za námi a přichází rok 2024. Čínský horoskop říká, že to bude rok draka, rok dřevěného draka. A já věřím, že na něho nasednete a poletíte s ním, budete si užívat tu jízdu, ať už poletíte nahoře či dole. Víte, ono... Čím déle natáčíme, tím víc jsem vděčna za to, že s vámi každý čtvrtek v 18.00 tady můžu být, protože vím, že to není samozřejmost a že ta energie, která je zapotřebí na všechno toto, co děláme, tak není jen tak od nikud, z ničeho. A já jsem za ní velmi vděčna. Jsem vděčna za to, že nás sledujete. Jsem vděčna za každý váš like. Jsem vděčna za každou objednávku, kterou opravdu jako já fyzicky vlastně vidím. Každou paní, která objedná. A komunikuju s Janičkou. Občas vlastně teď za ní třeba balím já, protože má dovolenou. A jak s láskou balím balíčky. A nic není samozřejmé, milé ženy, nic. Takže... Já vám velmi děkuji. Velmi děkuji i za to, kdo si od nás koupil kabátla Gabriela, protože to mě hřeje ještě dvojitě, že nám věříte, že věříte v kvalitu těch krásných kousků. A
Já si přeji, abyste se stejně krásně, ne-li lépe, bavili v tom roce 2024 společně s námi. Ať vám móda přináší radost, ať vám móda ukazuje cesty vašeho vnitřního já, ať vám móda otevře jiný pohled na svět. To vám přeji já do roku 2024. A opět příští čtvrtek v 18:00 YouTube Móda bez mola s La Gabrielou. Mějte se krásně, milé ženy, nashledanou a oslavte Silvestr!